Hey, it's Lee Dagger. I just arrived. Check airport. See, my airplane, we had a crash. But, luckily, I'm good. So to the people of Music Land, the people of Zlíně, me, Todd Rogers, we're going to be there. And the Millhouse is in the house, baby. Takže jenom přeložím pro ty ostatní, co nerozumí anglicky, že Lee přistál na letiště, momentálně jsme v Praze, přiletěl tady tímhle letadlem a samozřejmě se těší do Zlína na party, která dneska večer v Musiclandu, kde budu hrát já, Milhouse, Advance a samozřejmě Lee. Takže see you soon. Yay.